Dáma. No, no. Ne, ten důležitý to obličeje, bere, no. Ten důležitý obličeje. On to fakt jo, bere, no. Pokádat tu popelnici, a co to? Ne. Ale vy jste kluci zabloudili ve Vídni, ne? Ne, nezabloudili. My jsme zabloudili. On tam vlezl nějaký mravenec, který je prostě jako něco dělá z mraveneční. Petr nevleze do teplé vody v bazénu. Pedli, jo? Tak. Já bych to neprotahovala. Sklo tady. Já nevím, kam tam zahazuj. To je siesta. Pepo, nemáš klíště. Dlouho, no. Fakt klíště, dívej. Pepa má klíště. Je to má klíště. Na počto. Staňo, na tak to vůbec není ještě dospělec. A nemačkej to, ale kolik to, kolik to má noh? Ať se nevyblíje, dělej. Poslouchej, ale aby mohli mít miminko, musíš to, aby to přežilo to klíště. To klíště ještě třikrát se musí přisát. Jako pohlaví je až v poslední fázi a ten sameček se nepřisává a čeká na vytrhni mu maso a nekecej. Na hostiteli, na tu samičku, která se přisaje, a až je přisáta, tak teprve vleze na tu samičku. Oplodní ji a umře. To je jako talentu. Šest. Má šest noh jenom? Mm-hmm. Tak to je larva. To je larva. Z toho se ani nebav. Teď si představ, jak ta Pepova, jak se chytlá na ty ostatní. Mám nosiče. Mně jede taxi, ho. Já jsem pomalu jízdu do kolobce jenom předstírat. Thank you.